Vítám vás na video, moje jméno je Dynamák. Dneska se dáme opět nájezdy. Dneska zademe Pardubice proti Cinci a jdeme na to. A na první nájezd rozjíždí Pardubice číslo 90 Robert Kousal. A ten minul Kacetlovou bránku. Petr Vrána! Není to gol. Roman Vil vychytal. Za Pardubice to je dnes číslo 69 Lukáš Radil. Kacetl nám to vypíchnu. To jako... To se mi nelíbí. Růžička jde za Třinec. A zapomněl jsem zmínit, že zase jsou 3 série, takže 3 body každý. A Čerešňák, ten nám to vždycky rozhodá. Čerešňák nám dává gól, takže Třinec teď musí dát. Nebo my bereme první bod. Já jsem vlastně měl říkat, co? Dobrý, tak aspoň to trošku napínavější to video bude. A nevadí, zkoušel to dobře. Teplý, no, ten to umí ty nájezdy. Dobrý. Dobrý, to se mi líbí. Pojď, Smejky, pojď, Smejky. Smejky, tak co to je? A určitě, kdybyste chtěli víc takových videí, tak dávejte lajky, odběry. Já za to budu rád, protože jako začínám rozjíždět ten YouTube kanál a pomůže mi to hodně. Takže děkuji hodně. A Roman Červenka nedává. A Miloš Kelemen nedává gól. A za Třinec to je Jakub Jezábek. A není, já mám radost takovou. Dneska to bude dlouhý video, tak to vám mluvte. Pojď Kauli. Dobře, Kauli! Mám radost. Pokud to dá Hudáček, tak já nevím. Tak teď to bude hodně napínavý souboj. Lukáš Sedlák. A Lukáš Sedlák nedává. Patrik Gregorčák není dnes úspěšný. Pojď, Boska. Proč mi to furt vypíchává? A jako jestli se vám ty videa líbí, takže hodně chci lajky, takže já budu za to vděčný hodně. Budu točit nějakých víc videí, mám v plánu točit Mafii, to asi vyjde a bude asi FIFA. Vyjde pár videí. Kondelík nevadí, ale zkoušel to dobře. A kdybyste chtěli video s mým kamarádem, tak musíte dávat lajky. To je podmínka. A k nám se nezdává gól, takže hold si nezbere bod a jdeme na další zápas. Nebo nájezdy. Pojď, Kousy. On mi to furt vypíchává ten Kacetl. Oba dva zápasy jsme vyhráli, nebo nájezdy. Tak uvidíme, jak to bude dneska, ale dnes se mi nedaří. Protože Varana dává gól. Ráďo. A pojď, Čero, je to na tobě, musíš dát. Nevadí, Čero. Takže Třinec má druhý bod a teď musíme vyhrát, no, nebo Třinec vyhraje. Ale ani se jednou se nestalo, že bychom nevyhráli ani jednu sérii, no. Tak uvidíme, jak to bude dneska. Já doufám, že vyhrajeme aspoň jednu. No, tak naše naděje už klesá hodně.
Dobře, Vildo. Pojď, Čero, pojď. Nevadí, Čero. Pojď, nesmí dát, nesmí. Jo. Já mám radost. Tak, teď už moc ne? Tak. Hele lidi, není důležitý vyhrát, ale zúčastnit se, tak já tam mám furt. A nebudeme vadit, že dneska prohraju. Možná zítra vyjde ještě video, že dneska budu točit simulaci Vlady Pardubice, protože dneska Pardubice hrajou, že jo? Takže dneska, nebo zítra vyjde zápas ještě. Natočený. Na to se můžete těšit. A Roman Červenka dává gól. Takže nejsme tak ztrácený. A dobrý, bereme první bod, to je dobrý. Dobrý, tak jdeme na další sérii. A moje naděje už se ztrácí. To by Radil teď musel dát a to se taky nestává. Já doufám, že to nerozhodne, jako. Protože Čiro je na to dobrý na ty nájezdy. Protože sice to je v obránce, ale ono se mu docela razí. Nevadí. Takže my končíme. Třinec vyhrál ku 1-3. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte dát odběr a zase u nějakého videa. Čau!